svobod ve Sovjánek a já myslím, že zcela právě poputuje dnešní první čestné ocenění s rukou pana Miroslava Vaculíka do rukou pana Josefa Skalky, uměleckého vedoucího. Tak ještě jednou bych vás poprosil potlesk pro drobotinu z Hesovic. Manželů Skalkových a paní Vilinkové, že v tak malé obci, jakou v Hřesovice jsou, myslím si, že mají bezmála 600 obyvatel. Takže je to, myslím, velká zásluha, že tady takovýto mini souborek, který pokračuje v tradicích, funguje. Určitě mi dá za pravdu i zde přítomný pán starosta. Výbor. Takže, Mirku, je to tvé.